Dobré odpoledne, budeme pokračovat v tom, co jsme započali minule, to je vlnění. A minule jsme si řekli, že vlnění budeme popisovat nějakou obecnou vlnovou funkcí, která je funkce času a prostoru, neboť ve vlnění je rozvlněný čas i prostor. Tady taková ukázka nějakého vesmírného prezervativu, který se tady vlní krásně v čase i v prostoru. A ta vlnová funkce je zástupný symbol pro to, co se vlní. Může to být tlak, teplota, intenzita elektrického pole, magnetické pole a tak dál. A budeme používat komplexní vlnovou funkci, kde ten fyzikální smysl má její reálná část. To, že to je komplexní číslo, je proto, aby se to snadno derivovalo a dobře se s tím zacházelo. Uvidíme možná dnes, ale spíš příště, že Fourierova transformace takovéto komplexní funkce je velice snadná, převede nám parciální diferenciální rovnice na algebraické výrazy, což u těch Maxwellových rovnic budeme potřebovat, protože to bude všechno mnohem, mnohem jednodušší. Či má to svůj smysl, že to je dočasně komplexní číslo, z kterého pak si vezmeme reálnou část. Jakožto každé komplexní číslo můžu napsat vlnovou funkci jako reálnou amplitudu a faktor e na i phi t x, kde phi t x je fáze. A minule v závěru jsme se začali bavit o nejjednodušším možném vlnění, že a t x je pouze a, je konstanta a fáze vlnění bude co nejjednodušší a aby tam byla nějaká závislost na času a prostoru, tak ta nejjednodušší varianta je C0T plus C1X plus C2Y plus C3Z, lineární kombinace. A jestliže budeme se bavit o tom, jak vypadá vlnoplocha, to je plocha fáze rovná se konstantě, no tak dostaneme C0T plus C1X a tak dál rovná se konstantě, což je rovnice přesouvající se roviny. Takže tyhle ty nejjednodušší vlny jim říkáme buď lineární vlny, protože jsou lineární funkcí času a prostoru, nebo rovinné vlny, protože vlnoplochy jsou rovinné. Dál jsme si zaváděli frekvenci vlnění jako změnu fáze s časem, potom vlnový vektor jako změnu fáze s prostorovými souřadnicemi. KZ, dφ podle y, dφ podle z. A pokud tam budeme aplikovat tu nejjednodušší vlnu, tak dφ podle t je c0, dφ podle x je c1, dφ podle y je c2, dφ podle z je c3. Čili u té nejjednodušší vlny je to velmi jednoduché, ty koeficienty mají význam frekvence vlnění, úhlové frekvence vlnění a vlnového vektoru. Vlnový vektor jako gradient plochy je kolmý na tu plochu, čili vlnový vektor má směr paprsku, který je kolmý na plochu a ty plochy jsou v tomto případě roviny. Když to bude obecnější případ, tak to fi nebude takhle jednoduchý, jako máte tady nad hlavama, to fi je různě pokroucený, plocha konstantní fáze, takže to bude složitější funkce. V tomto jednoduchém případě jsou to přesouvající se roviny. Takže já tu fázi jsem schopen napsat C0, už vím, že je omega T plus KXX plus KYY plus KZZ. Význam těch konstant už vím. Vlnění postupuje, takhle máme ty konstantní vlnoplochy, vlnění postupuje ve směru vlnového vektoru K, který je kolmý
na vlnoplochu. Já jsem dneska dostal před přednáškou dárek. Mám barvičky, takže dnes to bude v 10 barvách. Tak, K. Abychom situaci zjednodušili, tak zvolíme souřadnicový systém tak, že osa x bude mířit ve směru vlnového vektoru. Tím se nám ten popis docela zjednoduší, protože vlnový vektor bude mít složky pouze k 0, 0, bude mířit jen ve směru osy x. Takže touto volbou souřadnic velmi zjednodušíme situaci a fáze vlnění už bude závislá pouze na čase a souřadnici x a bude to omega t plus k krát x. Pojďme teď spočítat rychlost přesunu těch vlnoploch. Takže položíme fi rovná se konstantě omega t plus kx je konstanta. To je rovnice těch přesouvajících se rovin. A tuto rovnici zdiferencujeme. Takže proměnný čas, jeho diferenciála bude dt. X je také proměnná, diferenciála bude dx a diferenciál konstanty je 0. Takže kdx se rovná méně omega dt, dx ku dt se rovná méně omega ku k a dx ku dt, to je rychlost přesunu vlnoplochy, říká se tomu fázová rychlost. Fázová rychlost, rychlost přesunu té vlnoplochy. Tak když se na to teď podíváte, tak nám rychlost přesunu té vlnoplochy vyšla záporná. Čili ty vlnoplochy se pohybují fázovou rychlostí směrem doleva, zatímco vlnový vektor míří směrem doprava. Uznejte, že to je hnus, že jo. Samozřejmě by bylo přirozené, aby vlnový vektor mířil tam, kam se přesouvají ty vlnoplochy a rychlost měla znamínko plus. Takže co s tím dělat? Řešení je relativně velmi jednoduché. My změníme definici úhlové frekvence. Omega bude méně dφ podle t a všechno ostatní zůstane. Kx, ky, kz bude dφ podle x, dφ podle y a dφ podle z. Na věci to nic nemění, protože většinu nás zajímá velikost úhlové frekvence a to je pořád změna fáze s časem. Jo. Ale pomůže nám to, protože teďko ta fáze bude méně omega t plus k krát x. V tom našem případě, kdy jsme osu x zvolili ve směru paprsku, tak bude fi rovno méně omega t plus k x. Když to zdiferencuji, což bude konstanta, dostanu méně omega dt plus kdx rovná se nule. Tady je najednou mínus, takže dx ku dt je omega ku k, je fázová rychlost. Situace se zjednoduší a ta vlnoplocha se přesouvá ve směru vlnového vektoru, což je jedině přirozené. Takže změníme tu definici. Když se budete dívat do různých učebnic vlnění, tak omega a k, omega je změna fáze s časem a k je gradient fáze, tak tady máte kombinace
buď to... Tady je hadr. Buď to plus plus, jako jsme začínali na minulé přednášce, nebo minus plus, jako jsme to teďko opravili, nebo plus minus, a nebo minus minus. Všechny konvence znamének jsou v literatuře zastoupené a my tedy budeme využívat tuto konvenci, že u omegy dáme minus, u časové derivace dáme minus a u prostorové dáme plus, což nám zajistí, že rychlost bude mířit ve směru vlnového vektoru. Považuji to za důležitější než některé jiné věci, které jsou přirozenější zase v té druhé konvenci. Tady člověk má radost, že všechno je se stejným znamínkem. Je to hezký samozřejmě, ale to, že rychlost míří opačným směrem než vlnový vektor, je velice nepříznivé. Další důvod, proč tuto konvenci budu používat, protože my docela brzy se vrhneme na speciální relativitu a pokud bychom použili jakoukoliv jinou konvenci, tak budeme mít těžké problémy s tím, aby rychlost světla byla ve všech soustavách souřadnicových stejná. Takže je to připravené už i pro speciální relativitu, tato konvence. Berte to jako dohodu, že u omega vezmeme mínus, u prostorových derivací plus a na věci to nic nemění, protože kdykoliv budete potřebovat frekvenci, tak je to změna fáze s časem a stejně budete brát absolutní hodnotu v 2 pi ku lambda. Tak, to by bylo toto. A já jsem si někde tady napsal, co mám povídat. Jo. Takže já trochu přizhasnu a promítneme si na to, ale se musím vybavit brýlemi. Světla tlumené. Pak je tady kino, to nevím, co se stane. Co se stane, že dám kino? To úplně zhasne. Dáme tlumené. Tak, doufám, že to je nějak rozumně vidět a pojďme si teda promítnout některé věci. Tak první je teda, že jsme změnili tu konvenci tak, že omega tady má mínus, všechno ostatní zůstává. Minule jsme si povídali, když zafixujeme čas, je to vlastně okamžitá fotografie té situace, když zafixujeme prostor, stojíme na místě a sledujeme vlnění a vlnění popisujeme amplitudou a fází. A my jsme tu fázi vzali v tuhletu chvíli nejjednodušší možnou, lineární, takže máme méně omega t plus kxx a tak dál. Ten gradient phi, což je vlnový vektor, je normála k vlnoploše a tady ten výpočet, který jsme teď provedli. Ve zkráceném zápise bych mohl tedy ještě psát ale mu radši žlutej. Na tom je aspoň vidět, co na něm je. Takže my máme fázi méně omega t plus kxx plus kyy plus kzz. Takže fáze bude méně omega t plus skalární součin k krát x. Takže většinou budeme psát, začneme kladným, fáze kx méně omega t. To mínus jsme zvolili dohodou, aby nám vycházel vlnový vektor ve směru rychlosti přesunu těch vlnoploch. Teď ještě k té rychlosti. Tohle je rovinná vlnoplocha. Když bude takhle omezená ta čtvrtka, tak strašně záleží, jestli s tím jdu kolmo k vám, anebo jestli budu pohybovat šikmo. Že jo? To jsou různé rychlosti. Ale v okamžiku, kdy bude neomezená, kdy to bude nekonečný papír, tak vy nepoznáte, jestli jdu k vám kolmo, nebo jestli jdu k vám šikmo. Takže tu rychlost musíte brát v kolmém směru, jinak by to nebylo jednoznačné.
či ta fázová rychlost se automaticky rozumí v kolmém směru na tu vlnoplochu. Tak a další důležitá věc je, jestli ta entita, co se vlní, co kmitá, kmitá ve směru vlnového vektoru nebo napříč. Já když tady teďko mluvím, tak mé hlasivky rozkmitají atomy a molekuly vzduchu tady v této místnosti a ty atomy a molekuly kmitají ve směru vlnového vektoru. Ten vlnový vektor míří k vám, chytíte to do uší, rozkmitá to bubínek a slyšíte mě. Čili zvuk je typický příklad podélného vlnění, kdy ty kmity jsou ve směru vlnového vektoru. No a tady nemůžete zvolit nějaký jiný směr. Je to jeden jediný směr, jedna jediná možnost. Takže hovoříme o tom, že zvukové vlny mají jediný mód a tomu módu se říká polarizace. Polarizace je směr těch kmitů. Čili zvukové vlny mají jediný mód, není jiná možnost. Tady v této posluchárně, kromě toho, že mě slyšíte, tak mě i vidíte. Jo? Což je, nevím, jestli výhra, ale tím, že mě vidíte, tak vlastně přijímáte elektromagnetické vlnění očima. A to elektromagnetické vlnění je přesně opačný příklad zvuku. U zvuku ty molekuly kmitají ve směru vlnového vektoru. To je podélný kmit nebo podélné vlnění. U elektromagnetického záření to elektrické pole, já mám barvičky, elektrické pole bude červené, kmitá kolmo na směr šíření. A magnetické pole, budeme si to odvozovat příští hodinu, dokonce kmitá ještě kolmo na elektrické pole. Takže elektromagnetické vlnění je typické příčné vlnění. Ty kmity se konají kolmo na směr šíření. A příčné vlnění má dva nezávislé módy, protože to elektrické pole, které se dohodou považuje za rovinu polarizace, tak může mířit třeba v rovině tabule, jak jsem to tady nakreslil, ale taky v rovině kolmí. Jo, má dvě možnosti. A z těchto dvou nezávislých možností složíte jakoukoliv jinou. Jo, cokoliv šikmýho. Čili jsou dvě nezávislé možnosti, ve kterých může kmitat elektrické pole na tomto obrázku v rovině tabule a v rovině kolmé na tabuli. A když tyto dvě možnosti složíte, tak vytvoříte, podobně jako když se skládají kmity, vlastně vlnění v libovolné rovině. Takže příčné vlnění má dvě polarizace, dva nezávislé módy, ze kterého můžu složit. Podélné vlnění má jednu polarizaci, jeden nezávislý mód, nemáte na výběr, ty kmity probíhají ve směru šíření, ve směru vlnového vektoru. U příčného vlnění máte dva nezávislé módy, neboli dvě polarizace, ty kmity probíhají kolmo na směr šíření a ty kolmé směry jsou dva. Prosím. Já, když dám mínus tady u toho omega a diferencuju to, tak už mi rychlost vyjde kladná. Čili rychlost striktně míří ve směru vlnového vektoru. Všechno je v ose x. Vlnový vektor je s plusem a fázová rychlost je s plusem. Kdežto, když tady dám plus, tak výsledkem bude, že tady bude plus a fázová rychlost vyjde záporná. Máme jenom jednu dimenzi, jednu osu. V té jedné ose je to striktní, je-li to omega s plusem, fázová rychlost vyjde s mínusem, je-li to omega s mínusem, fázová rychlost vyjde s plusem. A vlnový vektor byl s plusem, čili já potřebuji, aby fázová rychlost byla ve směru vlnového vektoru. Je to jasný? Tváříš se vyděšeně? Když tak o přestávce to můžeme rozkreslit. Pojďme dál. Tak. Pojďme se teď podívat tady na tyhle ty kmity nebo vlnění.
Tak když se podíváte na to horní, tady je nějaký píst, ten se pohybuje zleva doprava a ten píst vám způsobí, že ty jednotlivé atomy či molekuly se pohybují taky zleva doprava. Je to něco podobného, jako když já rozkmitám svými hlasivkami jednotlivé atomy molekuly v této místnosti a ono se to šíří dál ode mě. Takže to, co tady vidíte, je typické podélné vlnění, kde mám jedinou polarizaci, jedinou možnost, jak to kmitá. Kmitá to ve směru šíření. To, že se to vlnění šíří směrem doprava, to tady každý vidí, tady jsou ty vlnoplochy. Jo? Ta vlnoplocha jakoby jede doprava. Ale pozor, ono to svádí k pocitu, že ta hmota se přesouvá doprava. Nic se nepřesouvá doprava, když já tady mluvím, žádný vítr tady nefučí, jo, to nejde. Či to se jenom rozkmitá a tomuhle se říká hustotní vlna. Podívejte se na kterýkoliv z těch bodů. Kterýkoliv z těch bodů je na fleku a jenom se hýbe doleva doprava. Doleva doprava, ale nikam se nepřesouvá. Či vám tam vznikne pocit hustotní vlny, když se ty body dostanou k sobě, že vidíte hustší oblast a ta hustší oblast se posouvá. Totéž jsou třeba galaxie. V galaxiích máte spirální ramena a teď vy máte pocit, to jsou spirály, když se takhle točí s tou galaxií. Nic takového, to jsou hustotní vlny. Přesně takové to hustotní vlny. Jo? Je to rozkmitané a vytváří se oblasti vyšší hustoty a oblasti nižší hustoty. Jiný příklad, na dálnici, když se udělá kolona, tak to je taky hustotní vlna. Jo? V té koloně tam máte soustředěný auta, hustší oblast, a ta hustší oblast se přesouvá jinou rychlostí než ty automobily. Kdybychom tady se podívali, jakou rychlostí se přesouvají ty jednotlivé body, tak je to nulová rychlost. Ty se nepřesouvají žádnou rychlostí, jsou na místě. A fázová rychlost je rychlost přesunutý hustotní vlny. To tady vidíte, takhle pojedu myší nad ní. To je ta fázová rychlost, to omega ku k. Či fázová rychlost je rychlost přesuvu fáze, nikoliv rychlost přesuvu hmoty. Tohle je strašně důležitý, protože asi jste někde zaslechli, ono se to dneska píše i v různých plátcích, že rychlost nesmí být vyšší než rychlost světla. Jo? Tak to je takový dogma, který platí ale pouze pro přesun hmoty a přesun informace. Nikoliv pro fázovou rychlost. Fázová rychlost může být jakákoliv, třeba 100násobek rychlosti světla, nikomu to nevadí. Či to tvrzení, a my to budeme v relativitě dělat, že rychlosti jsou nižší než rychlost světla, se týká pouze přenosu informace, pouze pohybu té látky nebo pohybu informace. Fáze vlnění, takováhle hustotní vlna, se může pohybovat jakoukoliv rychlostí. Dokonce třeba máme ionosférické vlny, elektromagnetické vlny v ionosféře, které mohou mít pouze nadsvětelnou rychlost, nikdy nemůžou být podsvětelný. Jo. Takže, nebo kdybych tady měl laser a takhle přejel laserem po té stěně, tak tam vznikne prasátko. Že jo. To prasátko nepřenáší žádnou informaci z jednoho místa stěny k tomu druhému místu. To prasátko ode mě je odraz na té stěně. Když ta stěna bude hodně daleko, já takhle máchnu rukou, tak to prasátko bude mít nadsvětelnou rychlost. A nikomu to nevadí. Jo? Máme mnoho příkladů nadsvětelných rychlostí ve fyzice a to tvrzení, že rychlosti jsou podsvětelné, se týká pouze přesunu informace a přesunu hmoty. A tomu se říká grupová rychlost. Když hovořím o fázové rychlosti, tam může být jakákoliv, prosím. Ne, fázová rychlost nikdy informaci nepřenáší. Fázová rychlost se týká rovinné vlnoplochy. A rovinná vlnoplocha, jak jsme tady někde měli, je E na I KX méně omega T. Je to lineární funkce času a prostoru. Tím pádem reálná část je kosínové řešení. A kosinus, jak jsem tady minule kreslil, od nevidím do nevidím, nikde nezačíná, nikde nekončí. Aby to přenášelo informaci, musel bych z toho kosínu vyříznout kus a ten kus už mi nese, kde je začátek, kde je konec nějakou informaci. Pokud je to vlnění od nevidím do nevidím, tak žádnou informaci nenese.
Či fázová rychlost nebo lineární vlny nikdy nenesou informaci. Ale kombinace lineárních vln už ano. Vy jste dělali Fourierovy řady už nebo ne? Tak jste skládali z kosínu sínu nějaký vlnový, nějaký balíky, že jo? Nebo nějaký signál. Ten signál už má informaci, ale samotný kosínus nebo sínus nenese informaci. To je od nevidím do nevidím. Když složíte síny a kosíny, dostanete z toho nějaký tvar a ten tvar už přenáší informaci a přesouvá se takzvanou grupovou rychlostí. Že grupová rychlost je přesun nějakého už konkrétního vlnového útvaru. Ta nese informaci a ta musí být podsvětelná. Fázová rychlost je fiktivní rychlost vlnoploch rovinné vlny. Nenese žádnou informaci, může být jakákoliv. Dokonce u těch ionosférických vln platí, že fázová krát grupová rychlost se vždy musí rovnat C na druhou. Rychlost světla na druhou. A grupová musí být podsvětelná, že jo, samozřejmě ta nese informaci, takže fázová nutně musí být nadsvětelná, aby to dohromady dalo C na druhou. Jo, takže jsou situace, kdy není ani jiná možnost, že ta fázová rychlost musí být nadsvětelná. Snad je to tady docela dobře na tom vidět. Ten druhý příklad je příklad příčných kmitů. Můžete taky, já jsem říkal podélné a příčné, pokud chcete, aby to znělo vědecky, tak můžete říkat longitudinální, to jsou podélní, a transverzální, to jsou příčný. Jo. A myslím, že si nemusíme hrát na slovíčka, že u zkoušky se bohatě spokojím s podélní a příčný, hlavně abyste věděli, co to znamená. Že podélní jsou kmity ve směru vlnového vektoru, příčný jsou kolmo na vlnový vektor. No a to je ten druhý příklad, kdy tady ten vrchol se vám přesouvá doprava. Jo? Zase fázovou rychlostí. Čili vidíte, že fáze se přesouvá doprava. Fázová rychlost míří doprava. Ale ty body kmitají kolmo na směr šíření. Čili ty body se zase vůbec nešíří ve směru fázové rychlosti. Dokonce kmitají kolmo a vytváří iluzi toho, jako by tady něco postupovalo doprava. Jedna poznámka, určitě jste na některém stupni svého vzdělávání zažili to, že nějaká učitelka nebo učitel vám řekli, že typickým příkladem vlnění jsou kruhy na rybníku. Hodíte šutr do rybníka a to máte vlnění krásný. No tak pojďme se na to podívat. Rybník, hodím do něj kámen. Rybník je voda. Voda patří do tekutin. Tekutiny dělíme na plyny a kapaliny. Plyny jsou stlačitelné, kapaliny jsou nestlačitelné. Takže když máte povrch vody a teďko vy máte pocit, že tam hodíte ten šutr, že to udělá tohle, tak to prosím není možný, protože já bych stlačil tu kapalinu pod tím. Jo? Na vodě nikdy nemůžete udělat prohlubeň, protože byste museli stlačit tu věc pod tím a kapalina je nestlačitelná. Čili to, co se tady děje, je úplně něco jiného. To, že vám tady vznikne tohleto rozvlnění, tak je daný tím, že každý ten element té kapaliny se otáčí po kružnici. Čili je tam složka jak podélná, tak příčná. Vlny na rybníku jsou ten nejhorší příklad vlnění, který si pedagog může zvolit. Jo? Buď to teda vám budu ukazovat, jak fungují podélní kmity, nebo jak fungují příčný vlnění, ale neměl bych nikdy začínat s tím, jak funguje směsice podélných a příčných módů. To je to nejsložitější, na čem se to nedá pochopit. Takže vlny na rybníku nebo vlny na vodě nejsou vhodným příkladem pro začátek studia. Tady jsou nějaký ty body vymodřený, snad to vidíte. A vidíte, že se pohybují zhruba po kružnici. Když to ještě odsunu dál, tak jste asi viděli na břehu moře, jak ta vlna takhle přepadává. To je přesně ten pohyb po té kružnici těch bodů, který tam pokračuje, když se ten spodek zbrzdí o mořské dno. Jo, takže
Až se vás zeptám u zkoušky na typický příklad vlnění, tak prosím vynechte vodní vlny. Je to sice typický příklad vlnění, ale extrémně složitý pro svůj popis. Jo? Budeme se zabývat zvukovými vlnami, elektromagnetickými vlnami, to jsou čistě podélné nebo příčné módy. Ano. Jo, no to je nedokonalost té simulace. Oni to nejsou přesně kružnice, jak se to dělalo na tom obrázku. Jsou to jiné trajektorie a nedochází k zřeďování nebo zhušťování té kapaliny. Jo, kdyby to byly opravdu dokonalý kružnice, tak tam vzniká to, co tady ten autor té animace udělal, že tam najednou se ty body rozestupují a zhušťují. To se nesmí stát samozřejmě. Jeho kapalina je neslačitelná, či nejsou to dokonalé kružnice. Jsou to takové křivky, aby nedocházelo k tomu zhušťování a zředěvání. Tím si odhalil, že ten autor té animace tomu nerozuměl úplně dobře. Jo. Ale na druhou stranu ta animace je docela dobrá. Jo. Je na tom vidět, prostě, že tam je nějaký pohyb té tekutiny, který není rozhodně nahoru a dolů. To je není možné, tady byl dotaz. Ne vždy, třeba u toho druhého příkladu, rychlost kmitů těch částic je nahoru a dolů a fázová rychlost je doprava. Není to totéž. V tom prvním příkladě taky ne. Ty částice kmitají nějakou rychlostí a ten přesun té fáze je jinou rychlostí. Není to stejná rychlost. Jo? Fázová rychlost, tak jak jsme to počítali, fi rovná se konstantě, čili vlnoplocha, plocha konstantní fáze a hledám přesun plochy konstantní fáze. V tomto případě ta plocha konstantní fáze je třeba nejvyšší hustota a ta se mi přesouvá. Já to teď ukážu ještě trošičku podrobněji, proto jsem si vzal brýle a za tím účelem zkusím nejprve udělat duplikaci monitoru, abyste viděli to samé, co já, a já jsem byl schopen vám ukazovat to, co chci. Tak díváme se na diagram, kde na vodorovné ose je vlnový vektor, jednorozměrný, na svislé ose je úhlová frekvence, čili takovýhle nějaký základní diagram. Omega a K. Pokud by to byla vlna od nevidím do nevidím, tak to K je zhruba 2π vlnová délka a to omega je zhruba 2π T. Když bude to vlna přesně kosínová nebo sínová, je to přesně omega je 2π T a K je 2π lambda. Čili tady z toho vidíme, že vlnová délka je nepřímo úměrná K a perioda je nepřímo úměrná omega. Pojďme si to vyzkoušet. Takže já tady vygeneruju nějakou vlnu. Jo, ta vlna má nějaký vlnový číslo K, nějakou úhlovou frekvenci omega. A pojďme teď zkusit to K zmenšovat, či přesunout ten bod doleva. Co by se mělo stát? Když budu K zmenšovat, tak lambda bude dělat co? Lambda se bude zvětšovat, jo? Takže pojďme si to vyzkoušet, popadnu ten bod. Jsem nakreslil druhý, tak to jsem nechtěl. Aha. Tak snad, jo, už jsem se do něj trefil. Takže zmenšuju K. A je vidět, že se zvětšuje lambda, jo? Zvětšuje se vlnová délka. Naopak zvětšuji K, zmenšuje se vlnová délka. Takže je tohleto jasný. Zvětšování K mi zmenšuje vlnovou délku a naopak. K je nepřímo úměrné vlnové délce. Teď s tím budeme šíbovat nahoru a dolů.
co by se mělo dít? Měla by se měnit frekvence, že jo? Jo? A jak poznám frekvenci? Představte si, že jste nějaký trpaslíček, který bydlí tady v tomhleto místě. Jo? A teď tady vidím nějakou frekvenci, teď prošla. Tak pojďme zvyšovat frekvenci. Prochází častěji tím bodem ta vlna a pojďme ji snižovat. Vidíte, co se stalo? Ta frekvence je extrémně nízká. Jo, když budu sedět tady, tak jenom tu a tam přeze mě něco projde. Jo? Či to je první základní věc na těch osách, abyste si všimli, co znamená to K, co znamená to omega. K je nepřímo úměrné vlnové délce, omega je nepřímo úměrné periodě. Tak, toto jsou rovinné vlnoplochy. Z těch rovinných vlnoploch já můžu skládat jakoukoliv obecnou vlnu. Je to stejný systém, jako jste zažili ve Fourierových řadách. Z kosínu a sinu jste složili libovolný signál. Ale byl to signál koneční dílky, od A do B. Tady máme vlnění, které je od nevidím do nevidím. Takže to nejsou řady, ale integrály. Říká se tomu Fourierova transformace. Dělali jste Fourierovu transformaci v matematice? Ještě ne, tak k tomu dojdete. Je to totéž, co Fourierovy řady, ale ta oblast toho signálu je neomezená. Je od nevidím do nevidím. Jo? Čili budete mít třeba vlnu, která vypadá takhle. No a kdybyste ji omezili od A do B, tak máte Fourierovy řady. Složíte to se sinu a kosínu, ten signál. Ale když to bude pokračovat dál, doprava i doleva, tak ty sumy budou hustší a hustší, až se stanou integrály a dostanete integrální transformaci, Fourierovu transformaci. Jestli bych vám měl přiblížit, co to je Fourierova transformace, není to nic jiného, než skládání z takovýchto rovinných vlnoploch. Skládání obecné vlny z takovýchto rovinných vlnoploch. Pojďme si to zkusit, přidáme tam různé vlnoplochy, abychom viděli, co to dělá. Takže teď tady mám jednu nějakou, přidám další. Vidíte ten binec, jaký tam vzniká? Jo, čili z mnoha rovinných vlnoploch jsem schopen stvořit jakýkoliv vlnění. Je to stejný jako ty Fourierovy řady. Akorát Fourierovy řady jsou od jednoho místa do druhého. Tady je to od minus nekonečna do plus nekonečna. A můžete vytvořit jakýkoliv takovýhle signál, který je sebesložitější, můžete ho složit z rovinných vlnoploch. Proto jsme ty rovinné vlnoplochy dělali jako první, protože z nich jakýkoliv signál složíme. Či nám stačí naučit se zacházet s rovinnými vlnoplochami a tím budeme vědět všechno. Protože ty složitější vlnění, ať si to z toho, kdo to potřebuje, složí, nám stačí umět rovinné vlnoplochy. A dobře, tak já to smažu. Kde delete? Jo. A vzpomenete si na kmity z minulého semestru, ty jsme taky skládali. A když ty kmity měly blízkou frekvenci, co se stalo? Vzpomenete si? Vznikly rázy. Jo? Tady to funguje stejně. Když si vezmu, ale teďko už nejde jenom o blízkou frekvenci, ale musí to být blízký omega i k. Jo? Musí to být blízký obě dvě hodnoty. Čili blízký omega i k znamená, že ten druhý pucek nakreslím někde v blízkosti, třeba tady. Vidíte, co vzniklo? Rázy zase. Jo? Takový vlnový balíčky. U kmitů se tomu říkalo rázy, u vlnění se tomu říká vlnové balíky. Jo, já to zkusím posunout. To jsem tam dal další. No, teď myslím, je tam dobrý vlnový balík. Jo, takže vlastně složením většího množství rovinných vln můžete vytvořit vlnový balík, pokud mají blízké vlnové vektory i blízké frekvence. Já jsem složil dvě
vzniklo z toho něco takovýhleho. Tady je obálka. Tady to pokračuje dál. Tadyhle to pokračuje zase dál. Kdybych skládal víc rovinných vlnoploch, integroval od k minus delta k do nějakého k plus delta k a vzal bych mnoho blízkých vln, tak jsem schopen složit i jeden jediný krásný vlnový balík, kde tady postupně se to bude zmenšovat a mizet. Ale na to potřebuji už více rovinných vln než jedna jediná. Jo? To dělat ani nemusíme, ale my teď už musíme zavést dvě rychlosti. Fázová, to je rychlost přesuvu těch rovinných vln, a grupová, to je rychlost přesuvu té obálky. Ta obálka, ta už nese informaci. Jo, ta obálka se někam došíří a já vidím, přišla ke mně. Kdybych měl rovinou vlnoplochu, no tak ta ke mně přišla v minus nekonečnu a jede ke mně pořád dál. Nemá začátek a konec, že jo. Čili tady máme fázovou rychlost toho vnitřku a grupovou té obálky. Pojďme se podívat teďko, jak vypadá ta grupová rychlost na tomhletom obrázku. Ty vlny se šíří docela rychle. Tady mám vlnový balík. Ten celý vlnový balík se přesouvá grupovou rychlostí a tu grupovou rychlost můžu sledovat buď to v tom uzlu, anebo na tom vrcholu. Je grupová rychlost větší nebo menší než fázová? Menší, výrazně menší. Tady ta fázová se procucává, vidíte to, ta vlna se procucává zleva doprava a samotný ten balík jede velmi, velmi pomalu. Čili grupová je v tomto případě menší než fázová. Fázová může být i nadsvětelná. Grupová musí být vždy podsvětelná. Jo, je to rychlost šíření informace, která je uložená ve tvaru toho balíku. Teď je tady zrovna ten balík celý a když si počkáme minutu, tak nám odpluje doprava. Nebudu odvozovat vzoreček pro grupovou rychlost, i když ho máte odvozený ve skriptu, jenom si napíšeme, že fázová je omega ku k a grupová je derivace omega podle k. Čili fázová rychlost je omega ku k, grupová rychlost je derivací omega podle k. Koho zajímá to odvození ve skriptu, jsem to napsal, ale z časových důvodů to odvozovat nebudu. V této fázi to není asi nic extrémně důležitého. Grupová rychlost je teda derivace. Jo? Kdy je derivace nulová? Já bych tu derivaci mohl nahradit. Máme dvě vlny jenom tady složený. No tak to je rozdíl jejich frekvencí ku rozdílu vlnových čísel. Jo? To je grupová rychlost pro dvě vlny. Může se stát, že bude grupová rychlost nulová? Kdy? Z toho vzorečku. Delta omega, když bude rovno nula, že jo? Čili ty frekvence musí být stejný. Tak co musím udělat s těma bodama, aby frekvence byly stejný? Dám je nad sebe, ne? Nebo ne? Vedle sebe je dám. Jo, teď jsou tady stejný omega. Je to vidět? Čili delta omega je nula. No a kolik je derivace funkce, která je vodorovná? To je konstantní funkce, to je nula, že jo? Čili grupová rychlost je nulová. Ten balík stojí na fleku. Vidíte to? Ani se nehne hajzl. Přitom fázová rychlost je nenulová. Vidíte, jak ty vlny se procucávají z toho levýho balíku do toho pravýho. Fázová rychlost je nenulová, ale grupová je nulová. A teď může grupová rychlost mířit v opačném směru než fázová? Že by fáze mířila doprava a grupová třeba doleva? Ten balík se přesouval. Jak byste to zařídili? Je to derivace, ne? Grupová rychlost. Kdy je derivace kladná? Když to míří takhle ta křivka. Máme jenom dva body, že jo?
A kde je derivace záporná, když to míří takhle? Čiže pojďme ty body přestěhovat. Takže tenhle ten chytím a dám ho dolů. Jo, teď je derivace záporná a grupová rychlost je záporná. Fázová míří pořád doprava, to vidíte, ty vlny se procucávají doprava. Ale sám ten balík nám postupně odplouvá doleva. Čili fázová a grupová rychlost můžou mířit opačnými směry. Informace se vám může šířit doleva a vlna se může šířit doprava. Je to běžná záležitost ve fyzice. Já myslím, že už každý vidí, že se ten balík přesouvá doleva jako celek. Můžete si s tím hrát, je to na Aldebaranu v sekci aplety, ale musíte mít, protože Java je dneska braná jako nebezpečná, že musíte si tam udělat tohleto rozšíření, které vám umožní spouštět aplety. A když půjdete na ty aplety, na tu úvodní stránku, jo, mě to už asi odpojilo od internetu. Tak tady máte, jak se ten aplet jmenuje někde. Toto všechno můžete vynechat a jenom nainstalovat rozšíření, aby ten aplet byl použitelný. Jestli tady to snad to tady někde je. Jo, tadyhle. V Chromu chirp aplet runner. Tohleto rozšíření, když nainstíte, tak si ty aplety můžete pouštět normálně. Existuje to rozšíření i pro ostatní prohlížeče. Tak, to bychom měli tohle. A teď si povíme o disperzní relaci. Takže já to všechno smažu. Je to možný, no, to je jenom taková superpozice na druhou, že jo. Z rovinných vlnoploch si složím ty klubíčka a ty klubíčka potom skládám ještě do větších celků. Grupová rychlost má smysl pouze pro vlny blízkých frekvencí a blízkých vlnových čísel, kdy vám to udělá ten balík a máte přesun toho balíku jako celku. Obecně může složit cokoliv z těch vln, ale pak, co je to grupová rychlost, je velikou otázkou a není ani definovaná třeba. Že musí být vlnové vektory blízké a úhlové frekvence blízké, aby vznikl ten balík, kde je jasný, co to je grupová rychlost, je to přesun toho balíku. Ta čtyři čísla, kterými popisujeme vlnění, víme, že je to čtveřice omega kx, ky, kz. Je to podobná čtveřice, jako je třeba čas a prostor. Ale tato čtveřice je vždycky závislá. Vždycky existuje nějaká funkce, která to prováže, takže můžeme psát, že omega je funkcí k, nebo k je funkcí omega. Ta čtyři čísla nejsou nezávislá. Což se projeví tak, že můžete vlastně kreslit v tom diagramu omega k, jak se daná vlna chová. Představte si třeba vlny na vodě v oceánu a je tam rybář, který vyjede na vodu. Jsou tam nějaké vlny,
je to rybář vzdělaný, který se snaží něco zjistit, tak změří vlnovou dílku těch vln, kolik je to od hřebeni k hřebeni. A z té vlnové dílky si odvodí vlnový vektor K2π lambda, že jo. Pak bude měřit na tu loďku, jak mu ty vlny narážejí teď, z toho odvodí frekvenci omega je 2π T. A spokojený tady zanese takhle tečku dneska 9. října jsem naměřil takovouhle vlnovou dílku, takovouhle periodu, čili takovýhle vlnový číslo, takovou dlouhou frekvenci. No a vyrazí druhý den zase rybařit, a protože ho to strašně baví, budou jiný vlny, jiný vlnový dílky, jiný frekvence a zjistí třeba takovýhle číslo. A takhle to bude dělat každý den. Postupně tady bude kreslit nějaký body. A když to bude dělat celý život, tak tím takhle proloží křivku a zjistil vlastně křivku závislosti mezi omega a k, a té křivce se říká disperzní relace. Či disperzní relace je závislost omega na k. Základní možnost, jak ji zjistit, je experimentálně. Každý den budete vyrážet na hlubokou vodu a zjišťovat, jak to vypadá. Jo? Takže první možnost, jak zjistit disperzní relaci, je experimentálně. Druhá možnost, to jsme dělali minulý semestr, je z rozměrové analýzy. Jo? Čili druhá možnost je rozměrová analýza. Omega je nějakou funkcí k. Vezmeme tu nejjednodušší funkci, že omega je k na alfa. Na čem to ještě může záviset? Asi na gravitačním zrychlení ty vlny. G na beta. Asi na hustotě. Oceánu rho na gamma. Čili takhle budeme předpokládat, že úhlová rychlost těch vln na moři, na vodě, on vyjede rybařit. Nebude to dělat u břehu, tam je to složitý, že jo, tam ty vlny se tlučou o to podloží, ať je na hluboký vodě, aby už to byly pořádný vlny. Určitě nebude na té lodi sledovat vlny, které mají půl milimetru, milimetr vlnovou dílku, ty ani neuvidí. A ty navíc souvisejí s povrchovým napětím, čili budou to dlouhé vlny na hluboký vodě, ty typický, který rybář může zažít. A tak samozřejmě ta frekvence bude záviset na vlnové dílce, to tady celý život takhle trasoval. Asi na tíhovém zrychlení, protože ten návrat té vlny je dán tíží a bude jiný v různých tíhových podmínkách. No, asi by mohly být jiný vlny v lihu a jiný vlny třeba na voleji a na vodě, takže na hustotě. Pojďme udělat rozměrovou analýzu. Takže omega. Jakou má rozměr omega? Víte? Minus změna fáze s časem. Fáze je bezrozměrná, čas je sekunda na minus první. Čili sekunda na minus první rovná se. Jaký má rozměr káčko? K rovná se gradient φ, je dφ podle x, φ je bezrozměrný, dole je metr, takže metr na méně první, takže metr na méně alfa. Tíhové zrychlení je metr za sekundu na druhou, čili metr na beta, sekunda na minus 2 beta. A hustota je kilogram na metr krychlový, takže kilogram na gamma, metr na minus 3 gamma. Vzpomínáte si na rozměrovou analýzu, jak jsme dělali loni? Jo, dosadil jsem tam jenom. Takže u sekundy máme minus 1 rovná se minus 2 beta,
Nikde tam žádná jedna sekunda není, to je všechno. U kilogramu mám 0 na levo, na pravo gamma. A ještě metry, na levo žádný metry, na pravo méně alfa plus beta, méně 3 gamma. Z toho prvního mám beta rovná se 1/2, z toho druhého gamma rovná se 0, z toho třetího alfa a beta gamma je 0 teda, čili alfa rovná se beta rovná se 1/2. Takže takovouhle analýzou zjistíme, že ta frekvence by měla být úměrná odmocněně GK a nezávisí na hustotě toho prostředí. Je jedno, jestli je to voda nebo líh. Na hustotě to nezávisí, ty vlny, jejich chování. Proč je tam ta vlnka? Protože rozměrová analýza nám dá vztah až na nějakou bezrozměrnou konstantu, která je předtím. Čili správně bych měl psát omega rovná se K krát odmocnina, nebo C, konstanta C krát odmocnina z GK. Je to obrovská výhoda oproti tomu rybáři, protože my jsme dostali vztah, ve kterém neznáme jednu jedinou konstantu. Víme, jaká je závislost omega na K, je to na 1/2. Jo? A jak zjistíme tu konstantu? Jedno měření musíme provést, abychom ji zjistili. Čili když budeme ten rybář, stačí jednou za život věc na té loďce udělat jedno jediné měření. Zjistíme konstantu C a všechno víme. Takže rybář, který nezná rozměrovou analýzu, bude muset celý život trasovat tu křivku. Rybář, který zná rozměrovou analýzu, vyjede jednou, je vysmáté a rovnou nakreslí, že je to na 1/2 a že disperzní relace vypadá takto. Ten rybář totiž zjistí při tom jednom experimentu, že C je rovno přesně 1. Ta konstanta je rovná 1. A pak je třetí možnost, nějaká teoretická analýza toho děje. Teoretická analýza, která nám umožní tu disperzní relaci získat. A to se budeme učit tady na přednášce. Budeme to dělat přes Fourierovou transformaci, což vás určitě děsí to sousloví, když jste to ještě neprobírali. Na druhou stranu znamená to jenom umět zacházet s rovnými vlnami, protože ta Fourierova transformace není nic jiného než skládání rovinných vln, takže nebude to nic složitého. Pokud už budete znát disperzní relaci omega jako funkce k, tak z toho zjistíte fázovou rychlost, je omega ku k, a zjistíte grupovou rychlost, je derivace omega podle k. Pokud je tam to k jenom jako jeden výskyt ne vektorový, tak tady můžete psát úplnou derivaci d omega podle dk samozřejmě, když tam nejsou žádný další parametry a žádný další složitosti. Čili znát disperzní relaci je fantastický, protože můžete z toho zjistit fázovou a grupovou rychlost toho vlnění. Mimochodem, grupová rychlost taky, když vám jede parník po Vltavě, nevím, jestli jste něco takového někdy viděli, já neumím kreslit, to je parník, tak před ním takhle vzniká taková čelní rázová vlna, a tady je to plný vln s tou fázovou rychlostí a ta čelní vlna se šíří tou grupovou rychlostí. Jo? Je to složený z těch jednotlivých parciálních vln. Tak. Myslíte, že někdy se fázová a grupová rychlost mohou sobě rovnat? Věděli byste kdy? Jestliže disperzní relace bude přímková, je to jediný případ,
Takže příklad. Omega rovná se alfa krát k. Čili tady bude k, tady bude omega. Omega rovná se alfa krát k. Můžu mít, že to je má disperzní relace, můžu mít disperzní relace jiné. Teď jsme si tady spočítali. Omega je úměrné odmocnění městská. Můžete mít disperzní relace šílenější. Ale pakliže platí ta žlutá disperzní relace, že omega je úměrný k, tak je to nejjednodušší vlnění a spočteme si fázovou a grupovou rychlost. Omega se rovná alfa k, čili fázová rychlost je omega ku k, no tak převedu k sem, je alfa. Grupová rychlost je derivace omega podle k, no tak derivujeme tohleto podle k a dostaneme zase alfa. Čili pro vlnění, které má disperzní relaci přímkovou, je fázová a grupová rychlost stejná. Je to jediný případ. V jakémkoliv jiném případě se fázová a grupová rychlost liší. Čili je-li omega úměrné k, fázová a grupová rychlost je stejná. A dokonce je stejná pořád. Všechny vlnové délky se budou šířit stejnou rychlostí. Je to vidět? Co v tom případě na té hluboké vlně, kdy omega je odmocněna z g krát k, tak fázová rychlost je omega ku k, to je odmocněna g k ku k. Takže tohleto k strčíme do té odmocniny. Kdežto grupová rychlost je derivace omega podle k. Když budu derivovat tohle, tak mi vypadne ven g podle k z vnitřní funkce. Když budu derivovat tu odmocninu, dostanu 1 polovina 1 lomeno odmocnina g k. Vidíte, jak jsem to derivoval. Vnitřek mi dá to g a vnějšek mi dá 1 polovinu a odmocnina jde dolů. No tak to g zase implementuju dovnitř. A vidíte, že pro tento případ grupová a fázová rychlost už nejsou stejné. Grupová je polovina fázové. Je tam půlka navíc. Jo? Grupová je pomalejší. Je to přesně polovina fázové rychlosti. Či vlny na vodě mají vždycky grupovou rychlost rovnou polovině fázové rychlosti. No a co víc, kdybych za to k dosadil 2 píku lambda, tak bych zjistil, že fázová rychlost je odmocněna g lomeno k 2 píku lambda a grupová rychlost je 1 polovina odmocněna g lambda lomeno 2 pí. Tak vidíte, že vlny různých vlnových délek se šíří různou rychlostí. To je velice častý jev a říká se mu disperze. Od toho je ten název disperzní relace. Disperze vlny různých vlnových délek se šíří různou rychlostí. Vlny různých vlnových délek se šíří různou rychlostí. Tomuto jevu říkáme disperze. Vlny různých vlnových délek se šíří různou rychlostí. Jak je to v případě tom nejjednodušším, že omega je úměrný k? Dochází tady k disperzi nebo ne? Fázová i grupová rychlost jsou konstantní, jsou rovnitý konstantě alfa. Nezávisí na vlnové délce, jsou pro všechny vlnové délky stejné. Je to jediný případ, který je disperze prostý. Určitě ta lineární závislost má dvě nej. Za prvý fázová grupová je stejná,
a za druhý není tam disperze. Fázová i grupová rychlost je konstantní a nezávisí na vlnové délce. Při jakémkoliv jiném průběhu než přímkovém, fázová a grupová rychlost jsou různé a závisí na vlnové délce. Probíhá tam disperze. Tak možná by byl čas na přestávku. My jsme začínali... Asi uděláme teďko přestávku, mě to tak vychází docela rozumně, 10 minut do 15.45, že jsem skončil s tímhletím blokem a začnu něco dalšího. Či 15.45 pokračování. Teď je to lepší? Jo. To by byli smutní ti, co to nahrávají. Tak, my jsme zakončili jakou tu obecnou úvodní část o vlnění, ale ještě nám zbývá jedna věc a to je, že vlnění může přenášet nějaký výkon a výkon je samozřejmě energie přenesená za jednotku času. Takže rozměr výkonu je joule za sekundu. Energie za jednotku času, jo, joule za sekundu. A joule za sekundu nazýváme watt. Tak a teď se zeptám, abych poznal, jestli jste minulý semestr dávali pozor, jak se liší tohle dvojitý v od tohohle dvojitýho v. Jo, jo, tohle je jednotka, takže je to svislým řezem písma a tohle je proměná energie, takže je to šikmým řezem písma. Není to totéž ty dvojitý V, jo, samozřejmě. Takhle pojatý výkon mi říká vlastně, kolik energie prošlo za jednotku času někde, ale většinou mi zajímá, že teda to vlnění prochází nějakou plochou. Takhle vrazím plochu a teďko krsto jde nějaký vlnění. Takže mě bude zajímat, kolik toho vlnění prošlo nějakou plochou. Tak za tím účelem zavedeme tok energie. Je, který bude množství energie proteklý za jednotku času jednotkovou plochou. Rozměr toho je... toho toku energie je tedy joule za sekundu a metr čtvereční. Takhle nastavím metr čtvereční tomu vlnění a budu se zajímat tím, kolik prošlo tím metrem čtverečním vlnění. Kolik energie prošlo tím metrem čtverečním. Joule za sekundu je watt, takže ve finále je to watt na metr čtvereční. Obě ty veličiny, výkon i tok energie, mají jednu nevýhodu. Vy už víte, že to vlnění je nějaký periodický nebo kvaziperiodický děj, takže se tam něco vlní ve smyslu kosínů a sínů a i ten výkon teda bude mít kosínový a sínový charakter. Jo? Což není to, co bychom chtěli, že jo? Aby nám ten výkon lítal sem a tam, čili my bychom ty veličiny měli vystředovat minimálně přes periodu toho vlnění, abychom měli střední hodnoty, abychom tam neměli ty kosíny a síny. Nás nebude zajímat průběh výkonu za jednu periodu. Takže pojďme zavést intenzitu I, což bude ten tok energie vystředovaný přes čas JDT, od nějakého počátečního času do času o periodu pozdější a uděláme průměr za tu periodu. Je to průměrná hodnota za periodu. Musíme to vystředovat. Nemůžeme dopustit, aby výkon se nám měnil kosínově nebo sínově. Jo? Či musíme udělat průměrnou hodnotu. A stačí přes jednu periodu nebo přes 10 period, to už je jedno. Když tady budete mít 10 period, tak to vydělíte 10 periodama aritmetický průměr, že jo. Takže tomuto se říká intenzita.
Rozměr intenzity je opět watt na metr čtvereční, je to jenom zprůměrovaný, nic jiného to není. Intenzita elektromagnetického vlnění, které přichází od slunce, je docela značná. Část pohltí naše atmosféra, ale kdybyste byli na oběžné dráze, odhadli byste, kolik je intenzita slunečního záření, čili výkon proteklý metrem čtverečním. No, skoro se strefil. Je to 1,4 kW na metr čtvereční. Či metr čtvereční na oběžný dráze, takhle namířit na slunce, tak tím prochází 1,4 kW. Říká se tomu sluneční konstanta. Je to intenzita slunce v blízkosti země. 1,4 kW na metr čtvereční prochází všude. Samozřejmě atmosféra to zlikviduje a mraky taky. Nicméně na oběžné dráze je to tato hodnota. Máme některé děje, při kterých ta intenzita se liší o mnoho řádů. Ku příkladu hvězdy. Že jo? Na nebi máte hvězdy jak extrémně slabé, tak extrémně intenzivní. Může to být i dáno tím, že některé jsou daleko, některé jsou blízko, ty bližší svítí víc, že jo. Nebo i u zvukových vln, to je obrovské rozpětí, když máte nějakou tichou hudbu a když vám to řve, takže to rve uši, tam je rozpětí mnoha a mnoha řádů. Za tím účelem teda ta intenzita není nejvhodnější, protože často její rozsah je přes desítky řádů. Takže co se s tím dá dělat? Zavede se logaritmická škála. Jo? Takže zavedeme hladinu intenzity. Která bude L a bude to dekadický logaritmus intenzity. Ale teď my jsme si říkali v prváku při té rozměrové analýze, že argumenty matematických funkcí jsou bezrozměrný, že jo. Teď si to neopisujte, já to napíšu chybně. Když napíšu tohle, tak to vypadá dobře, že jo. Ale je to blbost, protože já nemůžu logaritmovat vaty na metr čtvereční. Jo, to nevím, co je. Čili ta veličina musí být bezrozměrná a já tady musím mít i ku nějaký referenční hodnotě. Kde i 0 je referenční hodnota. Ta referenční hodnota pro různé typy vln je různá. Ku příkladu pro zvukové vlny je to 10 na minus 12 W na metr čtvereční, je ta referenční hodnota. Je jiná pro elektromagnetické vlny, jiná pro zvukové vlny. Ta referenční hodnota je tam proto, aby ten logaritmus měl bezrozměrný charakter. Říkáme tomu hladina intenzity. Je to bezrozměrný číslo, že jo? Výsledkem logaritmu je bezrozměrný číslo, ale my máme rádi nějaké jednotky u úhlu, taky si zavádíme radiány a podobně, tak tady tomu říkáme beli. Beli jsou jednotky hladiny intenzity, ale je to bezrozměrný ten bel. Často ty beli jsou moc hrubý, takže chcete jemnější škálu, pak můžete tu definici tady desetinásobně roztáhnout, desetkrát logaritmus i ku i nula. A pokud to bude definováno takto, tak to L uvádíme v decibelech. Je to desetkrát větší číslo v decibelech. Či decibely, což každý z vás někde slyšel, to je hladina intenzity, je to intenzita v logaritmické škále. Tak a teďko jedna věc, která je možná důležitá, ta referenční hladina I0 je tam naprosto nutná z matematického hlediska, aby to bylo bezrozměrný, ale ve skutečnosti u výpočtu nepotřebujete. Vy máte nějaký stroj, který neuvěřitelně řve a strašně vás to prudí a chcete ho odtlumit.
tak tam dáte nějaký protihlukovou stěnu, zabalíte ho do něčeho, do nějakého polystyrenu nebo něčeho a budete se radovat, jak se snížil ten hluk. Čili vás nezajímá to L samotný, vás zajímá delta L, který je L2 minus L1. Zajímá vás, jak jste změnili hlučnost toho zařízení. Či zajímá vás rozdíl hladin intenzity hluku. No a co to bude? Z té definice je to logaritmus I2 ku I0 méně logaritmus I1 ku I0. To je definice, hladina intenzity hluku je logaritmická škála. No a teďko ty logaritmy složíme. To mínus znamená, že ty argumenty jsou v obráceně, takže je to logaritmus I2 ku I0 krát I0 ku I1. Umíte zacházet s logaritmama. Víte, že mínus otočí argument, že součet logaritmů je součin argumentů. No a to I0 takhle krásně vykrátíte a je to logaritmus I2 ku I1. Takže pokud mi zajímá jenom rozdíl hladiny intenzity hluku, hladiny intenzity elektromagnetického záření, což je většinou, porovnáváme dvě hvězdy třeba, nebo porovnáváme dvě úrovně hluku, tak když porovnáváte dvě úrovně, tak nepotřebujete tu referenční hladinu. Ta tam vypadne. Že ta referenční hladina není nutná nezbytně. U naprosté většiny praktických aplikací nepotřebujete tu referenční hladinu, protože sledujete rozdíl hladiny intenzity dvou zdrojů nebo zdrojů před odhlučením, po odhlučení nebo dva zdroje elektromagnetického záření. Vždycky porovnáváte dvě záležitosti a v tu chvíli tam tu referenční hladinu nepotřebujete. Je to jasný? Tak. To je nějaký tahák. Kulová a válcová vlna, výborně, tady mám napsáno. Ten hnědej hadr se mi strašně ekluje, protože kdyby na něm byl nalepený cokoliv, tak to v té hnědý barvě nepoznám. V tom žlutým vidím aspoň na co šahám, že jo. Tak, napišme si kulová vlna. Představme si, že někde vybuchne bomba. Ne taková ta fiktivní, jak se na začátku školního roku pošlou maily, že bouchne bomba. Jako opravdová bomba někde bouchne. Tak ty vlnoplochy budou zhruba kulový. Pokud to bude v nějakým homogenním izotropním prostředí, tak to budou krásný kulový vlnoplochy. A už ale rozhodně nebude platit, že amplituda té vlny je konstantní. U rovinných vlnoploch byla konstantní, že jo. Tady vám ta amplituda musí nějak se zmenšovat. Jo, určitě není pravda, že bude stejná amplituda exploze 10 metrů od té bomby a 1000 kilometrů od té bomby. Čím jste dál, tím ta amplituda je menší a menší. Takže určitě tady bude psí TR, bude amplituda, která bude funkcí T a R a tady bude E na I a bude to záviset ta amplituda na jediný proměnný, na vzdálenosti od té bomby. Takže tady vlastně v tom vlnovém vektoru bude pouze 1K, 1R méně omega T. Nebude tam X, Y, Z, bude tam jedině radiální vzdálenost. Nezáleží to na ničem jiným. Či ta prostorová závislost je pouze funkcí R. Úkolové vlnoplochy. No a nás teď bude zajímat, jak moc ta amplituda teda s tím R klesá. Tak, první, co bychom asi měli vědět, že plocha,
Tady bude človíček, který měří, jak moc ta bomba dělá škodu. Tak ta plocha se bude zvětšovat s tím rostoucím R. Ta plocha bude úměrná R na druhou. Jo? Druhé mocně vzdálenosti. Vzdělanec ví, že to bude kulová plocha a že plocha je 4 pi R na druhou. Ale zas na takový přesnosti si hrát nemusíme, stačí, že je to úměrný druhé mocně vzdálenosti. Intenzita té exploze bude energie za jednotku času na jednotku plochy. Ale ta plocha se vám stále zvětšuje na tu plochu. Takže to bude úměrný 1 ku S, což bude úměrný 1 ku R na druhou. Bylo by absurdní se domnívat, že intenzita té exploze je všude stejná. Intenzita nám klesá se vzdáleností jako 1 ku R na druhou, díky tomu, že vlastně ta exploze se rozmělňuje do stále větší a větší plochy. Tak to klesá jako 1 ku R na druhou intenzita. No ale současně z loňského semestru, kdy jsme dělali kmity, tak jsme si říkali, že harmonické oscilace mají vlastně energii úměrnou druhé mocnině výchylky. Vzpomínáte si? Potenciální energie byla úměrná druhé mocnině výchylky, čili druhé mocnině amplitudy. A intenzita není nic jiného než energie toho vlnění, takže intenzita musí být úměrná druhé mocnině amplitudy. A když porovnáme obě dvě vyjádření, jednakže intenzita klesá se čtvrtcem vzdálenosti a jednakže intenzita je úměrná A na druhou, tak A na druhou musí být úměrný 1 ku R na druhou. Takže amplituda, když to odmocním, musí být úměrná 1 ku R. U kulových vln amplituda klesá nepřímo úměrně se vzdáleností od té exploze. Jo, či amplituda klesá nepřímo úměrně se vzdáleností od té exploze. Velice jednoduchá záležitost, takže ta vlnová funkce psí v závislosti na TR bude nějaká konstanta QR, to je ta amplituda, krát E na I KR méně omega T. Toto je rovnice kulové vlnoplochy. Celý tohleto je amplituda, která je funkcí vzdálenosti. Rozkmit od té exploze klesá se vzdáleností jako 1 ku R, kulová vlnoplocha. Honza Sláma na mě pořád tlačil, aby dělal nějaký experiment. Mně samozřejmě napadlo k tomu provést experiment, že jo. Ale odpálit tady bombu by asi neprošlo. Ale mohli bychom zase rozesadit studenty v různých vzdálenostech, že by sledovali amplitudu exploze a dokázali, že tento vztah je platný. Budu muset vymyslet jiný experiment. Většinou, když študák vidí takovýhle výraz, tak se toho děsí a říká si, to je přece strašný, že je tam ta vlnka, to je k ničemu. Opak je pravdou. To je úměrnost, že jo? A úměrnost znamená, že tedy A krát R je konstantní. Jo? Takhle to převedu doleva. A A krát R je konstantní znamená A1 R1 rovná se A2 R2. To je úplně ten týž vztah. Jo? Takže můžeme napsat A2 ku A1 A2 ku A1 je R1 ku R2.
Všimněte si této podoby, která budí nedůvěru, protože je tam vlnovka, který se děsíme, a této podoby, která je zrovnítkem. A vlastně, když v jedné vzdálenosti změříte amplitudu A1, R1, tak ve druhé už ji nemusíte měřit, stačí dopočíst. Dosadíte vzdálenost, vypuštěte amplitudu. Čili znamená to, že vlastně ze tří veličin dopočtete tu čtvrtou. Stačí provést jedno měření, někde změříte, jak ta expoze je silná, jaká je amplituda v nějaké vzdálenosti, a z tohohle toho vztahu už si dopočtete amplitudu ve vzdálenosti jiné. Takže neděste se vlnovky, ta vlnovka se dá přepsat do rovnítka vždycky a může sloužit jako vztah, a máte na to v tom příkladovém skriptu nějaké příklady na výpočet amplitudy vlnění. Tak, to by bylo tohle. Snad ještě jedna poznámka. Všichni píšeme, nebo tady na felu, úměrnost takhle vlnovkou, že je něco úměrný něčemu. Je to matematicky nesprávný symbol. Správný symbol pro úměrnost v matematice vypadá takhle, jako kapr takový. Jo? Čili kdybyste tohle někde viděli, tak to je správný symbol pro přímou úměrnost. Tak, další bude válcová vlna. Představme si, že nám exploduje něco lineárního, nějaký drát, který bouchne, a od něj se bude šířit vlna ve válcových vlnoplochách. Jak může bouchnout drát? Takhle tady to vezmu, tadyhle to dám do zásuvky a je hotovo. Jo. Udělá to šlus, tady to zasvítí a máme válcovou vlnoplochu. Taky dobrý experiment. A ten by se možná mohli zkusit. Uvidíme. Takže rozumíte, co je válcová vlnoplocha? Nějaký lineární útvar bouchne. Od toho se šíří vlny ve válcových vlnoplochách. A jak to bude s energetickou bilancí? Zase bude platit, že vlnová funkce psi TR bude amplituda, která bude nějakou funkcí R, E na IKR méně omega T, to je pořád stejný, akorát ta amplituda bude jiná, než byla u kulový vlny. Pojďme se podívat, jaká. Tak plocha toho válce je úměrná, nebo přesně rovná 2πr krát L. L je takhle dílka toho válce. To umíte vzoreček pro plochu válce. Takže když to zkrátím, tak je to úměrný R. Jo, plocha je úměrná R. Jak to bude s intenzitou? Intenzita je úměrná 1 ku plocha, takže je úměrná 1 ku R. Ale intenzita jakožto energie je úměrná amplitudě na druhou. Takže z toho všeho nám plyne A na druhou je úměrný 1 ku R. Takže A je úměrný 1 ku odmocnina z R. A je úměrný 1 ku odmocnina z R. Či u válcové vlny ta amplituda klesá jinak než u kulové vlny. Pomaleji. Jo? Mimochodem, když budete mít bodový náboj, tak intenzita pole klesá jako 1 ku R na druhou, to je Coulombův zákon, že jo? A když budete mít náboj v přímce, tak intenzita klesá jako 1 ku R, taky ta závislost je jiná, jo? Tak,
Tohle to by se zase mohlo zdát jako vztah, který je s tou vlnovkou, tak ho přepíšeme A krát odmocnina z R je konstantní, A1 odmocnina z R1 rovná se A2 odmocnina z R2, takže A2 ku A1 je odmocnina z R1 ku R2. To je tentýž výraz, ale vhodný pro výpočty. Takže opět, když budete znát amplitudu válcové vlny v nějakém místě, můžete z tohoto vztahu spočítat amplitudu válcové vlny v místě jiném. Výsledek tedy je, že u válcové vlny psi tr je nějaká konstanta lomeno odmocnina z r e na i kr méně omega t. Čili u kulové vlny ta amplituda klesá jako 1 ku r, u válcové vlny jako 1 ku odmocnina z r. Tak pojďme na ještě jednu věc, a to je vlnová rovnice. Je to nejjednodušší rovnice popisující vlnění. Doufám, že to ještě stihnu, jo, času je dost. Takže nadpis vlnová rovnice. Začal bych obyčejnskou parabolou x, y. Zelenou jsem ještě nepoužil. Mám barvy. Tak takhle si nakreslíme parabolu. Y rovná se x na druhou, jo? Teď tu parabolu posunu ze zelený, udělám červenou, o nějaký A doprava. Tohle bude A. Tak rovnice týhle paraboly je x méně A na druhou. To všichni víte určitě. Dělali jste takovou věc, posouvali jste křivku. A teď si představme, že to posunutí bude plynulý. Jsme uvlnění, že jo, vlnoplocha se někam přesouvá. Takže se nám bude ta parabola, tadyhle to rozšíříme osu x. Pořád ještě osa x. A tady je zase přesunutá parabola. A ta parabola se přesouvá rychlostí v, pořád se takhle sune. Čili tato vzdálenost bude v krát t. Bude narůstat s časem ta vzdálenost. Takže rovnice té modré paraboly bude y rovná se x méně vt na druhou. Je to jasný? To VT je ten úsek, to je to bývalý A. To A nám teď narůstá s časem. Takže přesouvající se parabolu máme za sebou. No a teď budeme přesouvat nějaký vlnový balík. No, kde pokračuje. Budeme ho přesouvat rychlostí V. Takže to psí bude funkcí X méně VT, přesouvající se útvar nějaký. Nemusí to být parabola, může to být něco zvlněného, co budeme přesouvat. Takže psi je funkcí psi od x méně VT. No a budeme to teďko derivovat podle prostoru a podle času dvakrát. Tahle ta vnitřní funkce, tu označíme eta, totožno x méně VT.
A provede, fuj, hnědý, nechci, žlutý hadr, bezpečnější. Takže pojďme derivovat d psi podle x. Tak kolik bude derivace vnitřní funkce? Když budete derivovat ten vnitřek podle x, co dostaneme? Jedničku, ne? X derivuju podle x, dostanu jedničku. Čiže bude to jedenkrát, to je derivace vnitřku. No a derivace vnějšku bude d psi podle d eta. To je všechno. Pojďme udělat druhou derivaci. Tak derivace druhá z tohohle, tak jednička, nic, no tak zase budu derivovat vnitřní funkci, to bude zase jednička a tady bude d na druhou psi podle d eta na druhou. Proč píšu tady parciální derivaci a tady úplnou? Parciální derivace je derivace vnitřku. Tady mám na výběr mezi x a t. Můžu derivovat buď podle x nebo podle t, proto parciální derivace. Ale eta je jediný. Tak je to úplná derivace, jo? Podle eta. Pojďme teď derivovat podle času. D psi podle t, to bude trochu složitější. Kolik je derivace té vnitřní funkce? Minus v, jo? Když derivuji podle času. Takže minus v krát derivace vnější funkce d psi podle d eta. Je vám všem jasný, jak se tam objevilo to minus v? Je to z derivace toho vnitřku. A teď proveďme druhou derivaci. Tak méně v je konstanta, tý si nebudeme všímat. A znova derivujeme tu první derivaci. Znova derivujeme vnitřek. A vnitřek mi dá zase minus v. A vnějšek už mi dá druhou derivaci. Minus v krát minus v je v na druhou, d na druhou psi podle d eta na druhou. Takže výsledek tady toho zběsilého derivování je, že když dvakrát zderivuji vlnovou funkci podle času, tak dostanu d na druhou psi podle d eta kvadrát. A když ji dvakrát zderivuji podle prostoru, tak dostanu v na druhou d na druhou psi podle d eta na druhou. Jo, podle x tam byla jednička a podle t tam vypadávalo to Včko, jasně. Prosím? No, protože když mám složenou funkci f od g od x a chci ji derivovat, tak derivuji vnitřní funkci a pak derivuji vnější funkci. Tu vnitřní funkci derivuji podle x nebo t v našem případě. A ta vnější funkce tu derivuji podle toho g, podle toho celku. Jo, je to věta o derivaci složené funkce. Či derivace vnitřku,
To jsou ty parciální derivace podle x nebo t, ty se vyskytují vevnitř. Jo? A pak derivace toho vnějšku je podle toho éta. Jo? Éta je ta vnitřní funkce. Měli jste derivaci složený funkce, doufám. Jo? Je to dávno, dobře. Bych mohl vyprávět, co je to dávno. Dobrý, pojďme to otočit. D na druhou psí podle D, éta na druhou je druhá derivace psí podle x na druhou. Tady z té druhé derivace, relace D na druhou psí podle D, éta na druhou je 1 ku V na druhou D na druhou psí podle T na druhou. Odsud jsem došel sem. Ty derivace jsou druhý, tady ono to zaniká. Jsou to druhý, dvakrát jsme derivovali podle T, dvakrát jsme derivovali podle X, takže jsou tam druhé derivace. Na levých stranách je to též, takže se mi musí pravý strany rovnat. Takže musí platit D na druhou psí podle X na druhou se rovná 1 ku V na druhou D na druhou psí podle T na druhou. Všechno převedu doleva. D na druhou psí podle X na druhou méně 1 ku V na druhou D na druhou psí podle T na druhou rovná se 0. Tak tomuto se říká vlnová rovnice. A je to rovnice, kterou splňuje každá přesouvající se vlna rychlostí V. Každá vlna, která se přesouvá rychlostí V, splňuje tuto rovnici. Říká se jí vlnová rovnice. My jsme to odvozovali v jedné dimenzi. Kdyby to bylo ve třech dimenzích, tak se tam objeví to derivování třikrát. Během příští přednášky si ukážeme, že elektrické a magnetické pole v Maxwellových rovnicích splňuje právě tuto rovnici, jo, což znamená, že existuje řešení ve tvaru přesouvajících se vln. Toto vypadá ve 3D. Že je to vlnová rovnice, rovnice pro přesouvající se nějaký vlnový balík nebo přesouvající se vlnu. V jedné dimenzi jsme ji odvodili, toto je ve třech dimenzích. Použili jsme větu o derivaci složené funkce, kde to éta je ta vnitřní funkce. Takže nejprve derivuji vnitřek, to je to podle x nebo podle t, a pak derivuji vnějšek, to je derivace podle toho éta. Potkal vás už někde za vašich studií Laplaceův operátor nebo ne? Koho potkal to neštěstí? Většina z vás ano. Takže super. Zavedeme tedy Laplaceův operátor jako součet druhých derivací. Takže tu vlnovou rovnici můžeme napsat Laplace na psí méně 1 ku V na druhou D na druhou psí podle T na druhou rovná se 0. Je to kompaktnější podoba vlnové rovnice, ale musíte samozřejmě vědět, že ten Laplaceův operátor je vlastně součet druhých derivací, takže význam je ten, který je tady. Toto je vlnová rovnice, toto je jenom zkrácený zápis a musíte vědět, co ten trojúhelník znamená. Víte, proč je to trojúhelník? Říkal vám to někdo? No, protože tady máme tři osy. Jo? Jedna, druhá, třetí. Každá stěna toho trojúhelníku symbolizuje jednu souřadnicovou osu x, y a z. Či proto trojúhelník jsou to tři osy.
Ve skutečné vlnové rovnici je tady i derivace podle té časové části. Takže my bychom mohli zavést operátor Laplace minus 1 ku V na druhou, D na druhou podle T na druhou. Tahle ta kombinace prostorové derivace, které jsou tři, a druhá časová derivace, tady nás asi bude iritovat, že tady dole je to V, no ale jestli to má být dohromady, musí to mít stejný rozměr. Laplace to jsou druhý derivace, takže to je 1/m na druhou. A ta časová derivace díky té rychlosti taky dostanu 1/m na druhou. Či tady musí něco být, aby to bylo rozměrově v pořádku. Oba členy jsou 1/m na druhou. A že je tady mínus, vzpomeňte si na tu naší konvenci úhlové frekvence. Tam nám v časové oblasti taky vyšlo mínus, aby vlnový vektor mířil ve směru fázové rychlosti. A budeme se s tím setkávat stále častěji, že v té časové oblasti bude mínus. Čili to je taky v pořádku. A možná si vysvětlíme ještě dneska proč. Takže tohle je vlastně operace, která v sobě má všechny čtyři souřadnice druhý derivace. Takže se označuje čtverečkem. Říká se tomu D'Alembertův operátor. D'Alembertův operátor neboli vlnový operátor. Takže vlnovou rovnici můžeme zkrátit čtvereček na psí rovná se nule. Je to elegantní, je to kompaktní, ale musíte vědět, co to znamená. Ten čtvereček je Laplace minus druhý derivace podle času, ten Laplace jsou druhý derivace podle prostorových souřadnic, čili všechno tohleto jsou jen zkrácené zápisy. Téhle té rovnice. Je to několik let, co jsem zkoušel fyziku 2. Zadával jsem příklady a příklad tam byl na vlnovou rovnici a byl tam čtvereček a jeden z těch studentů přišel a takhle mi tam píchnul prstem a říkal, tady vám chybí fond, tady máte tiskovou chybu. Nebyla to tisková chyba, byl to D'Alembertův operátor a zkoušku si zopakoval. Tak neříkejte mně, že čtvereček je tisková chyba. Jo? Není to tisková chyba, je to vlnový operátor. No a když už jsem načal, že v té časové oblasti se pořád objevuje mínus, viděli jsme to u té úhlové frekvence, vidíme to u vlnové rovnice, proč je tam to mínus? Asi jste slyšeli, a my si to odvodíme příští přednášku, že z Maxwellových rovnic plyne, že se elektromagnetické vlnění šíří stále stejnou rychlostí a nezávisí to na volbě souřadnicové soustavy. Tohle to se pak stalo základem speciální relativity. Budeme to odvozovat příští přednášku. A jestliže se teda světlo šíří stále stejnou rychlostí, příště odvodíme. Tak změna vzdálenosti za jednotku času je stále stejná. Je to konstanta, kterou značíme C a říkáme jí rychlost šíření světla. Je to dogma, které plyne z elektromagnetismu a o kterém si budeme povídat příště a budeme to odvozovat. Co to ale znamená? DL. To je odmocnina z dx na druhou plus dy na druhou plus dz na druhou rovná se cdt. Je to vidět? Tak to pojďme umocnit na druhou. Teď je to krásně všechno symetrický v druhých mocninách. Metr na druhou, metr na druhou, metr na druhou. A tady to mi dá taky metr. Rychlost krát čas metr na druhou, či všechno je to stejný, ty členy metr na druhou. Tak to převedu všechno doleva. V
To je přetavený princip konstantní rychlosti světla do takovýhle formulky. A všimněte si, že u toho času tady nutně vzniklo mínus. Jo? Čili to, že se nám tam furt cpe mínus do té časové oblasti, to vlastně znamená, že už dopředu přijímáme to, co z Maxwellek vyjde, že rychlost světla je ve všech souřadnicových soustavách stejná. Čím má to hluboký smysl, to mínus té časové oblasti. Příště to podrobně odvodíme z Maxwellových rovnic. Ukážeme si, že skutečně vedou na to, že rychlost světla je všude stejná. Vysvětlíme si, co to znamená. A protože mám ještě relativně dost času, pokud ty hodiny běží dobře, jo. Tak začneme už s tou Fourierovou analýzou vlnění. My obecnou vlnu psí tx složíme z roviny vlnoploch. Ty rovinné vlnoplochy budou e na i. Ještě tam nechám mezeru na nějakou amplitudu. E na i k krát x méně omega t. Ale to omega je funkcí k. Víme, že ta čísla jsou závislá z disperzní relace. A tady ta amplituda bude záviset na frekvenci a na frekvenci, která je závislá na k a na k. Různé amplitudy budou příslušit různým frekvencím. Vzpomněte si na Fourierovy řady. Jo, sinus nějaké frekvence má nějakou amplitudu, sečtu to se sinem jiné frekvence a ten má jinou amplitudu. Čili skládání ve Fourierových řadách je skládání sinu a kosinu s různými amplitudami. Ty amplitudy záleží na té frekvenci, přes kterou to skládáte. Tady je to samé a přes co bych měl integrovat? No přes ty frekvence a ty káčka, ale frekvence jsou funkcí káček, čili ve finále to bude trojný integrál přes dkx, dky, dkz. Takhle složím obecnou vlnu. Toto je rovinná vlnoplocha. Rovinná vlna. A superpozicí těch rovinných vln složím vlnu obecnou. Je to stejný jako ty Fourierovy řady, kde jste superpozicí sinu a kosinu složili obecný impuls. Ale teď je to od nevidím do nevidím, čili každý ten integrál je od méně nekonečna do plus nekonečna. Takže tomuto se říká Fourierova transformace. Ale my ji nebudeme k ničemu potřebovat, protože nám stačí fakt, že jakýkoliv složitý vlnění složím z těch rovinných vlnoploch. A ty rovinné vlnoplochy s nima umíme zacházet. Takže my všechno budeme dělat jenom pro ty rovinné vlnoplochy. A když to někdo bude potřebovat pro obecnou vlnu, ať si to složí. Tak pojďme teď vlastnosti rovinných vlnoploch. Nebo rovinných vln. Ani nemusím hovořit o vlnoplochách. Vlastnosti rovinných vln. Ty jsou tvořeny rovinnými vlnoplochami. Vlastnosti rovinných vln. Tak rovinná vlna bude nějaký psí, které bude a závisící na omega a k, e na i. A teď já to vypíšu kxx plus kyy plus kzz méně omega t. Vzal jsem si jednu tu parciální vlnu a z takových mnoha vln
pak integrací složím obecné vlnění. Jo? Či tady radši tady napišme, že je to parciální vlna. Rovina. A z takovýhle vln skládám, integruji vlnění obecné. Tak pojďme zkusit vlastnosti těch rovinných vln a budou strašně zajímavý. Pojďme takovou rovinnou vlnu zderivovat podle času. D psí podle T. To v těch Maxwellkách tam máme občas, ne? Rotace E je minus DB podle T. Takovýhle parciální derivace se tam vyskytují. To vypadalo, jako když vytahuješ nějaký klubo a začneš tady šít, štrikovat svetr, ale naštěstí jsem si v oddech si vytáhl něco normálního. Dpsi podle T. V té amplitudě žádný čas není, tak ji jenom opíšu. A tady znova derivace složený funkce. Kolik je derivace vnitřku, když derivuji podle T? Méně i omega, že jo? Čili tady mi spadne méně i omega. A pak derivace vnější funkce, derivace exponenciály. Ta se derivováním nezmění. Tak tady zůstane e na i kxx plus kyy plus kzz méně omega t. Takže d psi podle t je méně i omega a e na i a tak dál. Ale tohle je to původní psí. Čili časová derivace mě schodí dolů z té exponenciály méně i omega. To je důvod, proč jsme volili komplexní funkce, že vlastně převedeme derivace na algebraické výrazy. Měli jste Laplaceovu transformaci? Neměli ještě. Nevadí. Tam se převádí u obyčejných diferenciálních rovnic obyčejné derivace na algebraické výrazy. No protože co to znamená, když budu používat rovinné vlny a vím, že z nich všechno složím, tak časová derivace, když se na to podíváte, se změnila na méně i omega. Nic jiného se nestalo. Jo. Takže první pravidlo, já je tady začnu vlevo psát do rámečku. Budete mít nějaký složitý parciální diferenciální rovnice, ještě horší než Maxwellky, nějakou hrůzu. Tak můžete úplně jako malí děti postupovat. Vůbec nebudete vědět, co to znamená ty rovnice, ale kdykoliv najdete takovýhle divný obrázek, tak místo něj nakreslete takovýhle obrázek. A je hotovo. Jo? Tím se těch parciálních derivací zbavím a převedu to na algebraický výrazy, se kterými umíte zacházet. Čili Fourierova transformace nám umožňuje vlastně parciální diferenciální rovnice převést na algebraické rovnice. To je ten postup třetí, který jsem říkal, že budete získávat disperzní relace. Ten první byl, rybář bude měřit na vodě, ten druhý byla rozměrová analýza, to někdy zafunguje, někdy ne. A ten třetí je na jistotu, že vždycky Fourierovu transformaci provedu a získám disperzní relaci. To budeme dělat příště, jak ji získáme. A teď se pojďme podívat, jsme se zderivovali podle času, tak pojďme derivovat dál ještě. Co kdybych tu funkci derivoval podle x? D psi podle x. Tak a se to nedotkne. Co mě spadne dolů? Když derivuji podle x, tak derivace vnitřní funkce je ikx, to je derivace vnitřní funkce. Jo? A derivace vnějšku je e na i a tak dál. Či derivace psí podle x rovná se i kx a krát e na i a tak dále. Takže d psí podle x rovná se i kx
A tohle je to původní psí. Vidíte zase tu krásu? Když narazíte na takovejhle obrázek, udělejte z něj takovejhle obrázek a je hotovo. Jo? Takže pravidlo druhé. Narazíte-li na parciálních rovnicích na takovouhle derivaci, napište místo toho IKX a je hotovo. Tak derivat podle Y už nebudu, protože každý pochopí, když derivujete podle Y, že vám spadne dolů IKY. Je to vidět? Kdo to vidí? Výborně. Takže další pravidlo. Narazíte na D podle Y, nahraďte ho IKY. Narazíte na D podle Z, nahraďte ho IKZ. Co když, nedej bože, narazíte na tenhle symbol? Co je to gradient? To je derivace podle x, podle y, podle z. Že jo? Takže i, a teďko tady bude kx, ky, kz, to je vlnový vektor. Takže to je i, k. Jo? Čiže když, nedej bože, narazíte na gradient, vyměníte ho za i krát k. Co když narazíme na divergenci? Víte, co je to divergence? To je skalární součin gradientu s vektorovým polem, že jo? Skalární součin gradientu. Čiže divergence, naznačená operace, takováhle. No tak to nahradíme IK tečka. Divergence je skalární součin, jo? Když budete mít třeba divergence B, no tak to je gradient skalárně z B. Jo? A po Fourierově transformaci IK skalárně z B, tak obyčejný skalární součin vlnového vektoru AB. Takže třeba rovnice divergence B rovná se nula. Po Fourierově transformaci bude IK skalárně z B rovná se nula. K skalárně z B rovná se nula. Ejhle, magnetické pole kmitá kolmo na vlnový vektor. Skalární součin je kolmý. Jo? Okamžitě to tady máme. Je to příčné vlnění. Rotace. To je taky hrůza, že jo? No to je vektorový součin gradientu s nějakým polem. No takže to nahradíme IK křížek. Když najdete takovýhle obrázek, napište místo něj IK křížek. To je všechno. Tak třeba rotace elektrického pole. Vzpomene si někdo, kolik to je? Příslušná Maxwellka. Maxwellovy rovnice musíte umět i o půlnoci při probuzení, i nad ránem potahu. Jasně. Změny magnetického pole dělají víry elektrického pole. Pojďme udělat Fourierovu transformaci. Tak tenhle obrázek, z něj udělám tohle. Mínus, tady jako je divný obrázek, méně i omega. Takže ička zkrátíme, k krát e rovná se omega b. Z toho plyne, že magnetický pole jako výsledek vektorového součinu je kolmý na K a magnetický pole je kolmý na E.
Či magnetické pole kmitá kolmo na vlnový vektor, to už jsme zjistili z té předchozí rovnice, z té divergentní, že jo. A teď ještě vidíme, že magnetický pole kmitá kolmo na pole elektrický taky. To je taky důležitý. No a dneska jsme narazili na Laplace. To se nám taky může stát, že občas narazíme na takovýhle divný obrázek. Tak co to je Laplace? To jsou druhý derivace, že jo? Laplace je d na druhou podle x na druhou plus d na druhou podle y na druhou plus d na druhou podle z na druhou. No to je dvakrát po sobě derivace podle x. Když provedu poprvé derivaci podle x, co spadne? I krátká x, ne? Spadne, když udám první derivaci. A znova zderivuji, tak to spadne ještě jednou. Plus. Derivuji podle y, spadne mi i k y. Znova zderivuji, spadne ještě jednou i k y. Podle z. Spadne z té exponenciály i k z. A ještě jednou. Všude je i na druhou. Jo, ale tady to teda musí asi dobrý. I na druhou, to je mínus. Kx na druhou, ky na druhou, kz na druhou. Věděli byste, co je tenhle součet? Součet druhých mocnin složek vektoru. To je velikost toho vektoru na druhou, takže méně k na druhou. Takže žádná tragédie, když někde narazíte na trojúhelníček, napište místo něj minus k na druhou a je hotovo. Jo? Čili Fourierova transformace nám umožňuje fantastickou věc, že dokážete složitý rovnice přepsat na algebraický. Vy samozřejmě vždycky máte možnost ty parciálky se pokoušet upravovat podle vašich znalostí a sil. Ale kdykoliv zjistíte, že to nad vaše síly, že dál už to nejde, každá úprava je dobrá samozřejmě, ale když už nevíte kudy kam, provedete Fourierovu transformaci, převedete se na algebraické rovnice a máte vyřešeno. Pokud si vůbec s parciálkama netykáte, tak tu Fourierku udělejte hned, ať se netrápíte. Pokud si s ním aspoň trošku tykáte, tak zkoušejte nějaký úpravy, dokavať to jde. Až to nepůjde, provedete tyhle ty transformace. A ty transformace jsou teda tady v těch rámečkách. Ještě čtvereček bychom mohli, ne? Když potkáte, nedej bože. Tak to je Laplace, to už víme, že je minus k na druhou, méně 1 lomeno v na druhou a tady je druhá časová derivace. Druhá časová derivace vám schodí dolů méně i omega. Méně na druhou je plus, i krát i je minus. Takže takhle. A to asi vám ke štěstí bohatě stačí. Takže potkáte-li takovéto symboly, nebudete tvrdit, že je to tisková vada, ale je to méně k na druhou plus 1 lomeno v na druhou krát omega na druhou. Jo? Tak a teď budeme tyhle ty znalosti aplikovat teda na Maxwellovy rovnice. Vrátíme se k Maxwellkám. Budeme řešit elektromagnetické vlny nejprve vaku, potom ve vodiči s útlumem, hledat jejich vlastnosti. Ale to těch posledních 10 minut začínat nechci. To je cesta do pekel, to bych to tady rozdělal a nepokračoval dál. Takže tady dneska skončíme. Víte, že jakoukoliv složitou vlnu složíte z rovinných vlnoploch. A vlastnosti rovinných vlnoploch jsou, jak říkal kdysi jeden politik, Gross se jmenoval, křišťálově čisté. Jo. Je to neuvěřitelně jednoduchý. Pomocí této tabulky jakýkoliv parciální derivace nahradíte algebraickými vztahy. Pro ty rovinné vlnoplochy to takhle platí, pro ty rovinné vlny. A dostaneme z toho nějaké vztahy z těch Maxwellových rovnic, ty budeme analyzovat a víme, že superpozicí těch rovinných vln vždycky složíme jakkoliv obecnou vlnu.
Ta superpozice platí jen pro lineární rovnice, prosím vás, ale Maxwellky jsou lineární rovnice. E, B, H, D jsou tam v prvních mocninách. Čili u Maxwellek tuhle tu analýzu vždy můžu províst a vždy je takhle elegantní, jednoduchá, krásná. Takže já jsem říkal, že na chvilku opustíme Maxwellovy rovnice, aby jsme se naučili nějaký aparát. To právě prošlo. Příští přednášku se vrátíme k Maxwellkám a pomocí tohoto aparátu je budeme analyzovat.